Zdravím všechny pařmeny World of Tanks. Dnes si představíme tank T-34. Jeho věž má pancíř zepředu 279, boční 127, zadní 203. Korba zepředu 102, z boku 76, zezadu 51. Bylo to má 120. Jeho průbojnost se pohybuje mezi 300 až 200. Průbojnost 248. Samozřejmě se zlatýma to je trošku víc. To máme 197. To prémiový tank, která se vyzkoumat. Zkusíme to s hořejškem, když všichni koukáme dolů. Ta výhoda T-34, že když máte koukat jenom věž, tak málo kdo vás prostě probije. Až to na tu fajfku tady nahoře. To je asi jediný, co na té výži se dá tak pěkně probít. Tak výkonnostně těch 30 to pojede, dokud se to plazí. Tak se na to aspoň nějak že se aspoň vystřílí. Tak budeme zlatý. Co tam vyjede. S tím tankem už mám to docela dost a nemůžu se ani stěžovat. Za ten spodek je papírovej. Jak se nemůžu stěžovat. Koukám, že už nám tam něco vyjelo. Káva jedna hezky. Tady zkoušíme tady slizem. Chci naběli, protože já si teď v té fázi, že mi fakt bude koukat ta věž. A vidíte, běží prostě na spodek. Prostě na žádnou obranu. Prostě to nějak může postřelit. Podívejme se. Počkáme. Dinguje. A dneska je dole, teď se nečekáme. Víte, 4 gary. Máme je vystřílet. Vydingutí. Držíme tady 2 tanky, 4. Jo, tak asi jenom vidět. Počkat. Máme tam nový sklon dělat, že to fakt se skloní úplně jak může. To si nemyslím ocelovku, ale to nevím, že ty mohl schytat víc ran. Tak si ještě něco vystřílím. Takže spodek vyhrál. 4 sekundy ještě. Je strojka už prchá, že udělal jsem už konec.
výhra. Posadili jsme základnu. Tak to je asi vše, jinak vydělává se s ním dost slušně. Jsem nedostal. Chladnokrevný jsem dostal. Měl jsem s tím už i 180 000. Tak pokud se vám to video líbilo, budu rád, že se budete zkoukat na další.